Vítám vás v dalším videu a v dalším týdnu mého těhotenství. Jsem právě v 33. týdnu a co se zajímavého teda stalo, tak byla jsem na kontrole. Můj zdravotní stav je stále stejný, nic se nám nezhoršuje, ten zkrácený čípek nám stále drží na stejné hodnotě, takže se nezhoršuje. Paní doktorka už mi teda vysadila jedny léky. Byl to teda Utrogestan, který jsem brala, takže ten mám už vysazený. Dále štěpí teda magnézium. To mám pít ještě do 36. týdne a pak ho teda úplně vysadíme. A mám si teda začít snižovat i dávky toho magnézia, protože to piju třeba i dvakrát nebo i třikrát denně podle toho, jak mi teda to příško tvrdne. Takže si budu muset zvyknout na menší přísun toho magnézia. Tak doufám, že se mi neobjeví nějaké křeče v nohou nebo tak něco. Miminko na teda veselé kope. Kope mě teda někdy až mi to teda hodně bolí, až mi teda vystřeluje do celého těla. Ale jsem ráda za to, že ho takhle hodně cítím, protože vím, že je v pořádku. A že kdyby nekopalo, tak se něco děje. Příští týden mě čeká kontrola zase ultrazvuku, kde budeme měřit zase ty průtoky a paní doktorka si chce miminko změřit jeho váhový odhad, jestli teda se vyvíjí dobře, nebo jestli ty průtoky stačí na to, aby se to miminko vyživovalo a přibíralo nám. Tak dohodli jsme se teda, že oficiálně nastoupím na mateřskou dovolenou v 34. týdnu, že je to pro mě výhodnější, když jsem na neschopence, tak že nemusím na tu mateřskou dovolenou tak pospíchat, takže ji příští týden ukončíme a nastoupím teda na mateřskou dovolenou. Tak minule už jsem psala, že jsem si objednala věci do porodnice, takže něco už mi teda přišlo, takže to pomalu strkám do tašky. Něco by mi ještě mělo přijít až tento týden, takže si to všechno už dobalím, dopřipravím a budu hlavně připravená já a spadne mi tak nějaký ten kamínek z toho srdce, že kdybych náhodou potřebovala, tak mám veškeré věci do porodnice, které potřebuju. Tak, co se týká výbavičky, tak mi ještě tento týden přijdou látkové plenky, které jsem si objednala. Ty si teda ještě vyperu a uložím. Chci ještě přichystat autosedačku. Určitě to, co půjde, asi přeprat. Vybrat fusak, který do ní mám, a připravit to, a aby měl tatínek teda všechno připravený a nemusel tady lítat a zkoušet, kde co máme a kde co nemáme. Takže tím mu ušetřím strašně moc práce, protože si myslím, že za mě převzal spoustu jiných věcí. Takže tím mu alespoň ulehčím a tím pádem mi k té výbavičce už moc věcí nezbývá, ale mám věci, které potřebuju vlastně na ty první dny s tím miminkem, a to ostatní, jako je vyřešit nějakou hrací dečku a chtěli bychom teda ještě vibrační lehátko, který se nám třeba u dcery
osvědčilo a chtěla bych i nějaké to nosítko pořídit a ještě spoustu takových věcí, které prostě ty první dny nepotřebuju, tak to si myslím, že zrovna jakoby nespěchá teďko a že to můžeme potom vyřešit, až nám odpadnou teďko jiné starosti, které nastaly. Což jsou třeba, jedním tím problémem jsou třeba Vánoce, kde už teda řešíme nějaké dárečky, které přinese Ježíšek. Je to takovej každoroční problém vymyslet, co pro koho, koho, jak obdarovat. Když jsme už letos teda většinu těch dárků nějak vymysleli, teď už to jenom doobjednat, dopřipravit, dozabalit, aby to teda bylo všechno připravené, kdybych náhodou jela do porodnice, tak, aby jsme mohli Ježíška svým blízkým alespoň dát teda. Takže jsem ráda za to, že teda si to můžu v klidu doma všechno doobjednat. Nemusím nikde lítat, nemám ráda takový ty přeplněné obchody. Takže si to doobjednávám na internetu a buď to partner někde cestou vyzvedne, anebo mi to přijde domů, takže takový ideální stav. Tak samozřejmě nám pomaličku přechází a končí listopad a blíží se nám teda adventní čas a s tím je taková spojená výzdoba toho domu, kterou já mám teda hrozně ráda a musím mít teda ten dům vyzdobený vánočně, takže už se na to moc těším, jak to s dcerou začneme připravovat. Takže já se asi pro dnešek s váma rozloučím a příště teda nás čeká povídání o tom, co se stalo na tom ultrazvuku. Tak mějte se hezky.